Píše se rok 1303 a v Čechách vládne velký přemyslovský král Václav II. Ten právě chystá svatbu s dědičkou polského trůnu, Rychenzou Piastovnou. Václav je výborný politik, který pro svého syna Václava III. Zajistil uherskou královskou korunu a sňatkem s Rychenzou potvrzuje svůj nárok na titul krále polského. A tak se počátkem 14. století v rukách přemyslovců spojila 3 velká středoevropská království. Za jeho vlády byla v místech dnešní Kutné Hory objevena bohatá ložiska stříbrných rud. Václavovy diplomatické schopnosti v kombinaci s výnosy z těchto dolů ovlivnily nejen život Rychenzy, která se po ovdovění dočkala nevídaného věna, ale mohly být též inspirací úspěšné vládě jeho vnuka, Karla IV. Pane Zdube, pojedeš do Kutných Hor a Bohuslava vezmi sebou. A pan Jindřich pojede do Budyně pro královnu Rychenzu. Myslíš Vratislavského Jindřicha z Vrbna? Posel z Mohuče právě přijel s listem. Bude se jistě chtít připravovat na korunovaci. No snad by bylo lepší, aby Rychenzu do Prahy doprovodil někdo z českých pánů. Pojede Jindřich z Lipé. Měl jet pan z Wartenberka a musí být v Olomouci. Kde je? Připrav se na cestu, pane z Lipé. Zítra ráno vyrážíš. Rychenza, Ryksa, nebo také Eliška Rejčka strávila po zásnubách 3 roky na hradě Budyni.
A nyní ve svých 15 letech se vrací do Prahy, kde bude o letnicích korunována českou a polskou královnou. Jaký bude její život v neznámé zemi? Jaké bude manželství s mužem, který si ji bere z čistě politických důvodů? Počkej chvíli, paní. Jan ti pomůže. Herr von Wartenberg, bitte, was ist das Letnice? Letnice, německy Pfingsten, to je přeci den tvé korunovace, má paní. Rikenzo, ty přeci nemusíš. Doufám, že jsi měla příjemnou cestu. Vítej, Rikenzo, ať je ti tato země novým domovem. Dziękuję bardzo. Nechal jsem ti připravit pár darů. Snad se ti budou líbit. To je pěkné. Výborně, nechám je odnést do tvých komnat. Můžete jít. Slyšel jsem, že ty 3 roky v Budyni s tetou Griffinou byly, jak bych tak řekl, vzrušující. No děkuju, už jsem nedoufala, že to někdo bude mít smysl pro humor. Ne, jenom já. Teda, teď už jsme asi 2. Seďte. Vidím, že už se tu cítíš jako doma. Díky, dostalo se mi skvělého přivítání. Ale myslím, že už to doma jsem, nebo ne?
Vida, pan z Wartenberka dorazil. Posaď se a posnídej s námi. Děkuji, můj pane. A ty se připrav. Vyrážíme po snídani a pan z Dubé se k nám připojí po cestě. Jistě. Jak dlouho jste vlastně vy dva nebyli doma? A pane, já jsem ve tvých službách velmi spokojený. Škoda, že to asi nemůže říct každý. Dobrá. Bodej bys nebyl spokojený takových ženský. Toho roku jsem byla korunovaná na českou a polskou královnu. A přijala jsem jméno Alžběta. Průvod byl tak dlouhý, že když jsem se ohlédla, neviděla jsem jeho konec. Hostina byla také pěkná, i když říkalo se, že hostinám za Přemysla se již nikdy žádná nevyrovnala. Připím na královnu! Na jaře roku 1304 Václav vysvobozuje svého syna z Uher, kde se komplikuje vnitropolitická situace. V říjnu 1304 chce Albrecht Habsburský zaútočit na Kutnou Horu, ale jeho tažení skončí neúspěchem. Bitva se nekoná. Probíráte situaci v Kutné Hoře? Ano. Florenťané zahájili stavbu nového dvora. Nevím, jestli se tam moc nedostavují. Burkmistr Vilém si stěžoval, že si tam z toho dělají kurník. No jestli to zvýší výnos, tak ať si postaví v Kutných horách třeba celou Florencii.
Nové groše milosti mají obrovský úspěch. Oldřichův syn, pánové, se s nima setkal až ve Francii. Jenomže to k nám přivede spousty nových hladovců. Město by teď mělo myslet především na obranu. Postavit novou věž, zvýšit hradby. Cítím, že se tam brzo něco semele. Opevnění, pokud vím, stále stojí a palác je taky potřeba. Člověk, aby spal v hospodě na slamníku s blechama. Takhle budeme mít aspoň lepší pohodlí. To je pravda. Domnívám se, pánové, že v Kutných horách je zapotřebí více zbožností než přepichu. Minulý týden mi přišel list, že nás v létě navštíví arcibiskup. Vzít do Kutné hory, byl by to hotový skandál. O stavbě nového kostela, milý pane z Dražic, si můžeš promluvit směchy v Sedlci. Mě by spíš zajímalo, jestli se nám nestrácí nějaké stříbro. Budeme ho potřebovat, pokud se spory s Albrechtem neurovne. Proč si minulý týden nechal popravit toho cechmistra, pane Vaňku? Byl to příbuzný mého písaře a říká, že šlo o poctivého člověka a že na něm byl spáchán zločin. Okrádal královskou pokladnu, pane. Má na to svědky i důkazy. Albrechte, pošleš tam pana z Wartenberga. Nebo ne? Pojedeš tam s panem z Lipé společně. Do týdne chci slyšet zprávu. Pane, ať jde dál. Jak pokračují stavební práce? Pane, opat ti vzkazuje, že části hradeb už se dokončují. Výborně. Jsou pryč, paní, všichni odjeli. A nevíš, kdy se vrátí? Co jsem slyšela, tak asi až večer. Myslela jsem, že jste spolu měli dnes obědvat. Tak nekoukej, přines šaty a půjdem na trh. Nesou tam prý až z Benátek. Ale paní, a Batyše tě již očekává, to pozvání nemůžeš odmítnout. Máš pravdu. Na to jsem zapomněla. Tak přines šaty a z kláštera půjdeme rovnou na trh. Už běžím. Tak pojďte, pánové, pojďte kupovat. Čerstvá várka přímo z uhlí. Chleba. Posuneme se někdo, já pak se vrátím. S těma ptáčkama. Viděla jsem teď Václava. Já taky. Takový dobrý 15 grošů. Dovolíš? Pojď, to je jaká krásná kočňa. Teď jsem se zrovna koupil. Mostrar sa
voletas a madre de Jesu Cristo que Señor de nobrezas non soffre che hensa casa san furtos Teď bych dal cokoliv, aby se usmál. Královna. Co třeba tohle? Co to vlastně máš ve svém erbu? Za ten úsměv a taky Dopověz to. Tohle není nějaká obyčejná měšťanka. Vzpomeň si na Falkensteina. Tak to je snad něco jiného, ne? Ano, je to daleko horší. Ty máš ženu a 2 děti. A ty snad ne? Kdy jsi tam byl naposledy? Já si ale aspoň nedělám záluž na královnu. Ticho, někdo jde. Myslela jsem, že jsi odjel, pane Jindřichu. Říkali, že jsi nemocný. Král mě odvolal. Promiň, Eliško. Nevěděl jsem, že jsi pro mě poslala. Vlastně chtěla jsem se jenom projít dolů k mostu, je tam prý nějaký jarmark. Pak mi ale řekli, že tam šla ta... Dovol, abychom tě doprovodili, princezno. Za chvilku se začne stmívat. Pane z Wartenberka, co si myslíš o Rejčce? Myslím, že to nemá snadné. Ty jsi tu vyrostla, jsi tu doma. Ona je sirotek a v úplně cizím prostředí. Zastáváš se jí, chápu, je krásná. Ale ta její povýšenost. Soudíš přísně, Eliško. Učiň pokání a zamysli se nad svojí pýchou. Rejčka je milé děvče. Je pokorná služebnice Kristova. Vím, že tento měsíc nevynechala ani jednu bohoslužbu. Navíc vroucně miluje tvého otce. Asi máš pravdu. Nebude to pro mě snadné, ale zkusím s ní promluvit. Nakonec nemusí být tak špatná, jak vypadá. Půjdu hned. Je třeba připravit sál. Teda krásnější macechu snad ještě nikdy nikdo neměl. Ráno si chci vjet. Mám nového koně, převezl jsem si ho až suher. Můžeš se připojit, jestli chceš. Moc ráda. Uvidíme, kdo je lepší jezdec. Je to mrcha.
Včerejší lov se nepoved. Pan Heřman byl celý pomlácený. Povídá se, že ho za to chtěli ještě pověsit. Včera jsem tě viděl ve městě. Celý hrad se šel podívat na ty komedianty. I pan Zlipé tam byl, že jo? Ty jsi tam byl taky? Neviděla jsem tě. Neříkal jsi něco o lovu? Neboj, nic neřeknu. Jindřich obletuje všechny krásné ženy. Vlastně to děláme úplně všichni. A z otce si taky nic nedělej. A Nežku zná od té doby, co se vrátil od Oty. On tě vážně miluje. Vlastně tě milujeme úplně všichni. Přijde mi, že můj klub držel, mohl by se na ně podívat? Samozřejmě tvoje milosti zařídím to. Královně v pořádku. Myslím, že ano. Chvála Bohu za ten déšť. To mě už potřeboval. No, doufám, že to brzy přejde. Královnu bychom ještě dnes rádi vyrazili. Přines víno s medem a něco k jídlu. Ančo, slyšela jsi? Co to máš? Prosím, paní. To máš od něj? Ne, to ne. Ale kdyby se to dozvěděl. Nezapomeň si sundat ty mokré věci, ať neprochladne. Už přijel král? Ještě ne, paní. Chceš připravit horkou koupel? Dobře. Kateřino? Kdo je tam? Já, Rixo, otevři.
Zítra jedu do Nymburka. Kde jsi byl v té bouřce? Ale no tak, už nejsem malý kluk. Můžu se podívat? Ty snad umíš číst? A ty snad jo? Jak se ti líbila nedělní mše, Eliško? Byla velmi poučná. To jsem ráda. Ty víš, že tě mám ráda jako vlastní dceru. Záž jeden z hříchů. A tvůj otec by z takového chování jistě neměl radost. Paní, poslala se pro mě? Pana z Lipé si neviděl? Ne, ten už se tu dlouho neukázal. Slyšela jsem, že už se vrátil. To jistě ne. Pokud vím, odjel ze Žitavy za tvým chotím rovnou na Křivoklát. Dobře. Máš připraveného některého z mých koní? Jedu si. Ano, připravili jsme ho už ráno, jak si přikázal.
tu chvíli mi to došlo. Milovala jsem ho na celý život. Milovala jsem ho jako nikoho na světě. A ten moment, kdy za mnou Jindřich přijel, znamenal, že už nikdy nic nebude stejný jako dřív. Už jsem nikdy nikoho tolik nemilovala jako jeho. Václav byl tak vzdálený. Byla jsem najednou úplně prázdná. Přitom plná života. Šťastná a přitom nešťastná. Jak je? Moc dobře. A Anežce taky. Teď nemluv. V červnu 1305 Václav umírá v měšťanském domě zlatníka Konráda. Vědět, jak se má rozhodnout. Já se jistě může opřít. A my jsme tu od toho, abychom podpořili. Ani Poláky, ani Uhry. Čechy. Pánové, pošlete pro Václava. Mikuláš z Opavy je již na cestě. Počkáme na něj? Ne, my nemůžeme čekat. Nemůžeme čekat, jdeme pro Václava! Václave, musíš jít.
člověče? Rixo? Rixo, slyšíš? Už je to pryč. Přijel Jan. Co mi přivezl? Vidím, že už je ti líp. Tak na svatebčany! A jak se cítíš, Richenzo? Takhle mi prosím neříkej. A jak ti můžu říkat? Eliško? Ne. Tak co třeba Rixo? Tak mi říkali doma. A tady nejsi doma? Od kdy piješ pivo? Teď bych za tebou mohl jezdit častěji, kdyby si chtěla. Pojď, musím ti něco ukázat. Cože jsi mi to chtěl ukázat? Vlastně nechtěl ukázat, ale říct. Říct ti.
Moc ráda vzpomínám na to, co bylo hezké. Jeroným vše zaznamenává tak, jak to je. Jak to bylo. Chci, aby si na mě udělal každý svůj vlastní názor. Ostatní ať si píšou, co chtějí. Jsou to bez tak jenom lži. Ničeho nelituju. Anna s Jindřichem Korutánským utekli. Ať žije České království! Připijím na královnu. Už jdou, milosti. Co mi chceš, má paní? Vyhýbáš se mi. Já tě prosím, pochop mě. To není o srdci, ale o rozumu. Můžeš to pochopit? Můj najdrožší. Ty oko ciebie milujem. Neopušťaj. Za svítání buďte připraveni na nádvoří. Ty pojedeš napřed a všechno připravíš na můj příjezd. A ustáci? Pane? Žádný rabování. Samozřejmě. Ráno odjíždím.
Až se vrátím, pojedeš se mnou do Vídně. Rudolf už se nikdy nevrátil. Zemřel u Horažďovic. Zůstala jsem s Aneškou zase sama. Oba svý manžely jsem měla vážně moc ráda. Václava i Rudolfa. A oni mě milovali. To díky nim jsem pak mohla žít v Hradci. Nikdy by mě nenapadlo, že budu muset z Prahy uprchnout. Z města, kde jsem byla 2krát královnou. Měla jsem vztek. I když to bych asi říkat neměla. Tak jaké vybereme šaty na večer? Jaké by si spřála, paní? Prý se v hostince někdo ubytoval, říkala Ulrika. Z Prahy. Ale ohlásí se až večer. Můžeš mi připravit ty zelené. Nezlob se, ty já nemůžu najít. Asi zůstaly v Praze. Tak některé z těch nových. A co ještě říkala? Už to nech, bude ze mě plešatá bába. Neboj, už jsem ti u lazebníka objednala 2 nové paruky. Cože? Ty můru jedna. Počkej. Tak co je? Omlouvám se, paní. Přijel pán z Wartenberka. Řekni mu, že ho na večer přijmu. Hostinská neměla volné pokoje. Kvůli tržnici, protože chtěla totiž, aby je Hynek odvedl k Vavřinci. Jenže oni platili kutnohorskými groši. No hostinský ji odžíhnul. No a protože žádný holku nechtěl, tak vyhodil z potroví Matěje, no s tou jeho a dal je tam, ale říkala, že měli hlad, no. A že se pán jmenuje nějak z Kozlova, nebo tak nějak. Jo, a o čem mluvili, no to neříkala. Teď to víš, paní, lidi jsou rádi, že vědí, co se děje na vsích, ale dál už nevědí. Ale žádný Jindřich s nimi nebyl. Jindřich by se s žádným hostincem nezdržoval.
S čím přicházíš, pane z Wartenberga? Chci se snad přesvědčit, že tu žiju jako světice? Nebo mě královna chce nechat zavřít? A to mi nevěříš, že tě chci jen tak vidět? Beru to jako kompliment, ale nevěřím. Situace v zemi je nejistá a ty chceš vědět, na které stojím straně. Věřím, že stojíš na mé straně. Ale ano, částečně máš pravdu. Jenom nevím, jestli to chci řešit právě teď. Jak to myslíš? Je snad něco s Jindřichem? Něco se všemi. Lucemburk si ho oblíbil, ale Eliška, ta ho nesnese. Chápu. Hledáte spojence. Ale nevím, jak já bych vám mohla být užitečná. Já totiž zase nesnesu Přemyslovnu. A ona mě také ne. Upřímně, Eliška měla být muž a král. Myslím si, že by tě zbožňovala stejně jako každý muž v této zemi. Ale není muž. A každý mě nemiluje. Už ne. Je pozdě. Ještě si to rozmysli. Doufám, že tě budu moci opět brzy navštívit. Jedu sem. Když pojedeš sem, potom tak. V síni čeká host, paní. Právě přijel. A kdo je to? Jindřich z Lipé, paní. Běž a rychle přiveď Kateřinu. Musí mě učesat. Můžeš začít. Máš v verzi jenom jeden kamínek. Budeš si ještě něco přát, pane? Díky, nechci nic. Kdy přijde paní? Paní přijde, no... Chápu. Musím počkat. Můžeš jít.
Kdo něco podobného zažil, ví, co jsem v tu chvíli cítila. Život královen je v rukou jiných. Rozhodují za ně a nikdo se neptá, co chtějí. Kolik královen mohlo prožít takovou lásku jako já? Jsem jediná královna, o které to vím. To já jsem mohla žít se svojí osudovou láskou. A proč vám to vyprávím? Protože každý chce být šťastný. A já byla. A chci to vyprávět. Život je tak krátký. Nikdy nebude tolik pergamenu a nikdy nebude dost ingoustu, abych zapsala všechno. A nebude dost času. S Jindřichem jsem zůstala až do jeho smrti. Byla to skutečná, pravá láska. Nádherná a osvobozující. O to větší bolest jsem cítila, když zemřel. Do Prahy jsme se už nevrátili. Tam se usadil Jan s Eliškou, která se začala tak silně prosazovat, že to vedlo ke konfliktům v celé zemi. Vlastně mi bylo nakonec Elišky líto. Děti ji brali jedno po druhém. V den svatého Rufa mučedníka zemřel v Brně muž urozený a statečný Jindřich starší, řečený z Lipé. Pro jeho smrt tolik plakala a žalostnila královna Alžběta, zvaná Hradecká, že to budilo úžas všech, kdož viděli její nářek. A protože se nechtěla od něho odloučit jak v životě, tak i v smrti, ustanovila, aby bylo jeho tělo s úctou pochováno v klášteře jejího nového založení.
svatý Václave, Kyrie eleison. Nebeské ti zdvorstvo krásné, blaz je tomu, ktož tam pojde, v život věčný, oheň jasný, svatého ducha, Kyrie eleison. Madre de Jesucristo, que Señor de nobrezas, non sofre que en sa casa pasan furtos nen vilezas, eres tú muy gran milagre, os diré que me juraron, o me es de buena vida, e por verdad demostraron que fezzo Santa Maria de Montserrat te contaron, yo que fezzo navolome por mostrar sas abolezas a Madre de Jesucristo, que Señor de nobrezas, non sofre que en sa casa pasan furtos nen vilezas, este con otra gran gente veno y en Maria e accoglió sa un nome con che fio compagnia, e quando llegò a noite
vedas. A Madre de Jesucristo, que Señor de nobrezas, non so frequenza casa, passan fuori